Jsme Blue Style a s velkou radostí vám představujeme náš nový domov. Již při vstupu do našich kanceláří budete mít skvělý pocit, který jsme zde chtěli vytvořit. Jsme velmi hrdí na architektonické řešení, které zahrnuje pečlivě promyšlené rozvržení reprezentativních prostor, výběr tónů barev, materiálu, akustické řešení i osvětlení. Věříme, že tyto prvky přispějí k příjemné a inspirativní pracovní atmosféře. Už po prvních měsících, co jsme zde, vidím znatelný posun ve kvalitnění, produktivity práce a fungování mezi jednotlivci týmy i odděleními napříč. Jsme vlastně propojeni po celé budově a můžeme společně komunikovat nejenom s týmy mimo centrálu, ale také tady společně a je to mnohem jednodušší spolupracovat v těchto nových prostorách. Skvělé je tak vybavení každé pracovní zóny, která má nejenom tu pracovní část, ale i relaxační a musím říci upřímně, že jsou to nejlepší kanceláře, v kterých jsem kdy v životě pracoval. Máme skvělé nové zasedací možnosti, které jsme dříve neměli, včetně jedné speciální, a to je naše tréninková místnost. Naši prodejci i také naši obchodní partneři mohou využívat tuto místnost proto, aby mohli rozvíjet své dovednosti a také efektivitu práce. Uživatel velmi rychle může měnit scénáře využití místnosti. Jeden scénář je použití Teamsu, další scénář je projekce pomocí USB-C nebo HDMI vstupu a v neposlední řadě je možno využít i ClickShare. Naší úlohou v tomto projektu bylo navrhnout a posléze i zrealizovat kanceláře o výměře 3000 metrů čtverečních, které budou reflektovat vývoj a směřování firmy Blue Style. It was our pleasure to be working on this beautiful realization for Blue Style's office. It's always interesting for us to be working with a client who shares the same ideologies, and this is the perfect example for that. Nezaměřili jsme se jenom na pracovní prostředí, tak aby odpovídalo modelům současné práce v kanceláři, ale i na reprezentativnost společných prostor, neboť klient přijímá časté návštěvy obchodních partnerů. I think Michaela from Cushman Wakefield has done a fantastic job with utilizing the space very well, designing it to close to perfection and giving us the opportunity to be using great ergonomics with the right acoustics for the people who use the space. So as a company, Create is very thankful for this opportunity and looking forward to future cooperation. Thank you.